to velká květenství úborů patří zástupcu rodu Crepis, konkrétně je to Crepis capillaris, který se vyskytuje obecně spíše v suších, teplejších oblastech, ale v poslední době se výrazným způsobem šíří i do oblastí, které jsou chladnější, kde spíše v trávnících a v loukách by měl dominovat Crepis biennis, který pro srovnání máme zde. Jehož jazykovité květy úboru jsou podstatně větší a taktéž vnější okruh listenů je odstávajících a obecně ty květy jsou daleko větší, respektive ta květenství jsou daleko větší než u druhu Crepis capillaris.